Jezdecký magazín z datem 26. září se bude věnovat výjimečnému parkourovému svátku. Velkým finále v Martinicích vyvrcholil celoroční český skokový pohár. Čtyři nejlepší účastníci museli jako každý rok projít atraktivní výměnou koní. Nabídneme vám také tři různá mistrovství republiky. Šampionát ve voltiži hostila hala tělovýchovné jednoty ve Frenštátě pod Radoštěm. Klání nejlepších jezdců spřežení v Těšánkách u Kroměříže zase nabídlo atraktivní souboj rodiny Nesvačilových. A krátce se vrátíme také k mistrovství České republiky Working Equitation pod hlavičkou spolku Working Equitation Česká republika, které se konalo v Královickém dvoře. Nezapomeňte si zaregistrovat svůj e-mail na internetové adrese www.jezdeckýmagazín.cz k odběru novinek o našem pořadu. Nejenže vám už žádný díl neunikne, ale navíc s námi můžete každý týden soutěžit o nákup za 500 korun v e-shopu Bukefalos. Soutěžní otázka vám dorazí společně s odkazem na aktuální vydání jezdeckého magazínu. U jeho sledování se těšíme na viděnou. Sponzorem pořadu je Czech Equestrian Team, pořadatel gala show světového parkouru. Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou jezdecké potřeby Bukefalos, krmiva Energis, kosmetika pro koně Farnam a Horsemaster, Geloren výživa kloubů, krmiva Nutrihorse, weby jezdecká inzerce a jezdci.cz.